Pokračujeme, pokračujeme. Na si jmenujte skvěle, tak je to společné. Jo? Jedno platí A vracíme se k otázce, jak můžeme najít otázku, a pak pro něj zvolil odpověď rovnice. Takže se na to podíváme. A správná odpověď je... Jste nervózní? Tak už někdo patí. Vypadíme, to nechám. Správná odpověď je... A je to ne, vyhráváte hezky. Jak to přichází, ovšem ty těžší otázky. Teda to připravím, pane? Ne, já močím. To průčím hedem. Ovšem, dáme si otázku 350? Dáme si otázku 350 korun. Otázka zní, jak se jmenuje Hilda, ve které je Mattel a Simsta? Za A. České chleby a márnice. Za B. Šavlousové kachny. Za C. Black Division. Ne. Za D. Destilátor Rider. Ty vole. Mohl bych se zeptat, kdo zakládal tuto gildu? Ale jak se zeptat, kdo zakládal tuto gildu? Super. Jak se jmenuje gilda, ve které je Mattel na Simsta? České chleby a márnice. Šavlousové kachny. Black Division. A destilátor Rider. Asi ne. Pán Lukáš volíde. A pan Lukáš dává 350. Pán Lukáš tam se někdo dostal, který je to blbý jaký. Je to otázka, poslední. 500 korun. 500 korun. To je vlastně nás 1 milion. Není. Je to poslední otázka, která je 1 korun. Máme. Otázka zní. Kolik měl princ Arthur dětí? Za A. 2. Za B. Žádné. Zase jedno zlaté podobné hadody. A D. jedno blbé podobné kaktusovi. No. Že obecujete své manželství paní Marii. To ne. Kdyby to nebylo? Já nevím, to je. Tak nechci. Tak je to B. Je to B. Je to B. Jo, tak to B. Je to B. Na světě je to rozhodný půta. Přečetl jsem 6 externích knih. A řeknu bych, že to... Ale vidíš.
To jenom gay. Jste gay nebo lesička? Hetero. Jak jsi to dokázal? Já bych něco nějaký kulturu ukazit. Vaše paní trošku spolu. Dobrá, tak já vám přečtu pro jistotu, je to teď poslední otázka. Kolik měl princ Arthur dětí? Za A 2, za B žádné, za C 1, za B podobné hadovi, za D 1 do B podobné kaktusovi. Žádné, je to vaše rozhodující otázka? Ano. Ne, tady. Dobrá, pan Lukáš volí B. Počkáme si na to. Kolik hlavně? Všichni budou slepí. Litra. Já jsem oblopen tam. Ano, pan Lukáš, já vás pozor, pane Lukáš. Pro vás jako speciálního hosta našeho speciálního vydání máme pro vás speciální bonusovou otázku. Ta otázka násobí vaši výhru, což znamená, že vyhrajete 1000 korun, což je odmocný nás jednoho milionu. Můžu otázku, jak ještě moc hodinu? Já bych to umocnit, můžete utéct. Když utečete. Ty umocnit svoji míru. Aspoň na druhou. Ale když utečete, tak bez si opravka to má do 5 korun. Proto doporučuji tady já na korunu. Otázka zní. Je to otázka na tělo. Otázka zní. Miluješ Marní? Za A. Miluji Keva. Za B ano. Za C. Miluji Romana. Za D ne. Za B ano. Za rychlý. Za B ano. A to třeba A. Za B Nepoďme tolik, ale nebudeme ho trápit, je to správně a vyhráváme! Skvělý, ale to prostě mám rádi. Tak.